Říká se, že muži neumí dělat dvě věci zaráz, jak si na tom ty, Kubo? Souhlasím, to je zkrátka taková dobrá, známá pravda, o které ví snad každý chlap, ale neplatí to u každého. To rozhodně ne, každopádně to neplatí u našeho dalšího hosta. Ano, ten totiž umí tolik řemesel, až se nám z toho protočily panenky. Když jsme si to pročítali, tak jsme si říkali, bude tady zároveň asi 10 nebo 15 mužů, ale skutečně jedna jediná osoba v sobě dokáže spojit tolik zaměstnání jako Petr Kulík, kterého tady vítáme. Dobrý den. Dobrý den. A abychom nemluvili jen tak nadarmo, tak schválně. Čínská diagnostika, buddhismus, taoismus, léčitelství pomocí reflexní terapie, Qigong, energie, akreditovaný ve Spojených státech jako špička v oboru výtvarník na zvířata a krajinu a dokonce jako psychik, věštec v oboru numerologie. Tak co si z toho teď máme, milý Petře, vybrat? Co jste nejvíce? Cokoliv chcete. Ono to všechno souvisí se vším. Je to v podstatě o energii, je to o schopnostech člověka. Pokud má člověk tomu něco vysvětlit, ono to zavání trošku tou asijskou filozofií a většina lidí, když slyší o asijské filozofii, tak si představí nějaké bojové umění, jako je karate a tak dále, nebo kung fu, lidi jsou dneska zblblí z filmu. Ale ten princip bojového umění je trošku někde jinde, protože pokud člověk začne studovat bojové umění do historie, tak si všimne například, že za dynastie Chou, kde používali i Qing, což je kniha proměn, tak si představte, že oni kdysi ta říše fungovala několik století. Oni byli založený na taoismu a u nich to fungovalo. Nebylo to jenom součástí bojového umění, tam jde o záležitost duše. A kdysi v Čína má hodně velkou historii, oni se věnovali čínské medicíně a tak dále. To znamená, je to o energii, o schopnostech člověka. Pokud jsem to dobře pochopil, koukám na vás s otevřenou pusou, tak díky této čínské filozofii já dokážu porušit to pravidlo, že chlapi zkrátka neumí dělat dvě věci naráz. Je to tak? V tom se nevyznám. No, každopádně já si myslím, že vy jste na to specialista, dělat více věcí zaráz, ten váš záběr je opravdu široký. Co máte vůbec za vzdělání? Čím jste začal? Klasicky základní školu, potom gymnázium. Pak jsem studoval veterinární univerzitu veterinárního lékařství. Po 5 letech mě přetáhli k profesionálnímu divadlu. A z profesionálního divadla potom nám odešel jeden sponzor, my jsme dokonce natáčeli v němčině, tady v Brněnském rozhlase a měli jsme divační hru. Odešel nám sponzor, takže divadlo se pozastavilo, tak jsem začal pracovat jako psycholog u počítačové firmy. Od té doby, od svých studentských let jsem vedl bojové umění, byl jsem v literárním klubu, takže ono to všechno se vším souvisí. A v tuhle chvíli tedy je to hlavní zaměření jaké? Zase všechno dohromady, anebo přece jenom už máte to zaměření jaksi specifičtější a jste oborem výtvarník, když někam přijdete a oni se vás zeptají, co děláte, asi tam nejmenujete úplně všechno, co jsme tady na začátku četli, a nějaké to povolání OSVČ, živnostenský list na něco. Já vždycky říkám, že jsem učitel. To znamená, učím angličtinu soukromě, protože jsem žil zhruba 5 let ve Spojených státech, takže se věnuju se výuce angličtiny, ale zároveň člověk dělá spoustu jiných věcí. Teď se věnuji webu, to znamená svému webu www.zahadymysteria.cz. A ono to se vším souvisí. Když je člověk výtvarník, nemůže přestat malovat. Když je člověk tanečník, nemůže přestat tancovat. To je jasné. Když jsme se zmiňovali o těch vašich různých oborech, kterým se věnujete, tak tady právě zazněla větička, že ve Spojených státech jste akreditovaný jako špička v oboru výtvarník na zvířata a krajinu a jako psychik, věštec v oboru numerologie. Tak co to je špička v oboru výtvarník na zvířata a tak dále? To spíš souvisí s uměleckou kritikou, protože ve Spojených státech, když je člověk výtvarník ve Spojených státech, nemůže si dovolit jen tak tam dojet a musí si vybudovat nějakou kariéru. Takže když jsem začínal ve Spojených státech na Floridě, tak tam bylo obrovské náměstí. Poslední ostrov Spojených států se jmenuje Key West. A to je velmi turistická frekventovaná oblast. A když jsem tam poprvé chtěl podát, jsem si sedl exkluzivní náměstí, obrovské zalcánské lodi, tak jsem si tam sedl, vybál jsem svoje fidlátka a najednou za mnou někdo přišel a říká, pane, to je super, ale tady nemůžete malovat, musíte mít povolení. Tak jsem si představoval, že to je na Karlově mostě. To znamená, doporučili mi, že musím zajít na Department Revenue, což je něco jako daňový úřad, zažádat si o povolení, potom přijít speciální k umělecké komisi, která uzná, že to moje originální umění. A člověk projde nějakými procedurami. A potom už je to o agentech nebo o galerii, kde člověk vystavuje. Je to také o galeristech, který má potom nabídnou nějaké výstavy a tak dále. No. Ta záliba ve zvířatech vám zůstala pravděpodobně od vašich studijních let, je to tak?
Co konkrétně tedy malujete? My tady máme teda slony, máme tady delfíny. Co ještě malujete? Zvířata je to jediné? Je to většinou příroda, to znamená krajinky a specializuju se opravdu na zvířata. Ono se to mění. Každý výtvarník má nějaký obor a poslední dobou mě velmi zajímají pláže a tak dále, že namalovat dneska třeba moře a ostatní věci. Záliba ve zvířatech ode mě byla od malička. Já jsem se narodil, říkali, se štětcem v ruce, takže jsem maloval, ve škole se zkoušel, já jsem přitom maloval na piják všude. Pak na veterinární univerzitě zase člověk naučí anatomii. A to je prostě čistota. Já ve zvířatech vidím čistotu jednání. Určitě každý z nás máme nějakou kočičku nebo pejska a každý z nás ví, že z jejich strany je to čistá láska, není tam takové ty lidské předsudky a tak dále. Tak my listujeme právě v tom vašem booku, v tom představení vašich prací. Naši diváci během toho našeho povídání určitě mohou vidět ty obrázky i v daleko větších rozměrech a v daleko lepší kvalitě. Když jste se vrátil z té Ameriky, řekl jste si, že zůstanete tady a budete rozšiřovat to svoje umění i dál, nebo měl jste tam ještě myšlenku na to utéct si na jiný kout světa a tam zase poznávat život a vyzkoušet třeba úplně jiné zaměstnání? Víte, já jsem ve věku 42, není moc let, ale jsem ve věku, kdy člověk najednou přemýšlí, že na začátku jste se zmiňovali o tom, že dělám spoustu věcí a víte, já nemám pocit, že bych byl výjimečný, já naopak mám pocit, že spoustu lidí toto může dělat. To znamená akorát, že nenašli někoho nebo nikdo jim neukázal, jak na to. A to je ten důvod, proč já vedu dneska kurzy, já chci něco předat. Proto já jsem si všiml, když jsem trénoval kdysi kung fu, když jsem měl spoustu žáků, takže kromě bojové umění jim to dalo ještě něco navíc. Lidé přichází, odchází, někdo odešel po půl roce a začal díky tomu malovat. Někdo se věnoval masážím a tak dále. A dneska to předvádí šaolinští mniši. Jestli jste někde byli na jejich vystoupení, tak tam poznáte, co je to Qigong, jaké jsou lidské možnosti. A o tom to je. Náš mozek funguje na 2%. Je zajímavé, že my ho nevyužíváme. My ho samozřejmě využíváme nevědomky, ale to jsou, kolik dneska čtete příběhů o výjimečných lidech. Každý z nás je něčím výjimečný a to vím od malička, to mě naučili v tom bojovém umění. A to je ten prostor, když jsem se vrátil zpátky, tak jsem se rozhodl, že se budu věnovat i tomu, abych to nějak předával dál. Existuje nějaká jednoduchá formulka na to, abychom v tom mozku neměli jenom ta 2% v běhu, a abychom skutečně si našli čas i na ty ostatní věci, ať už je to malování, bojová umění a tak dál, nebo skutečně musíme projít nějakou tvrdou, dlouhodobou školou a vaším učením? To je výborná otázka. Víte, vždycky je to o těch hranicích, které máme v mozku, nebo které máme v hlavě. Každý člověk má nějaké hranice podle toho, jak je vychovaný, podle vzdělání, podle toho, kde vyrůstal, podle toho, jaký měl rodiče a tak dále. Ale posledních pár let, nebo já se v podstatě zahádám, věnu celý život, člověk to čte, studoval jsem veterinu, takže mám trošku přehled o medicíně a když dneska dělám překlady nebo překládám přednášky a audionahrávky špičkových vědců, tak dneska v medicíně speciálně je tolik výzkumů, věda má tolik výzkumů. Já jsem nedávno na své přednášce, si představte, tam bylo video, kde během 3 minut čínští léčitelé dokázali vylečit rakovinu a tam bylo na obrazovce na pravé straně tam byl cancer, rakovina močového měchýře, kde na pravé straně byl obrázek, jak ta rakovina vypadá na sonografu. A ty léčitelé stáli 3 kolem pacientky, najednou vyslovovali nějaké slovo a napravo od té fotografie byl přímo sonografický obrázek. Během 3 minut ten nádor zmizel. Toto, když člověk vidí najednou, tak si říká, kdy je dnešní věda, proč toto se nedostává lidem.